No tak určitě jsme zlepšili obranu, podle mě, a určitě jim odešla víc střelba, začali jsme určitě víc bránit a víc jsme hráli kolektivně v obraně a začali jsme hodně bránit ty jejich protiútoky, které nám dělali v první čtvrtině problém. Po té první čtvrtině jste prohrávali o 8 bodů, stihli jste to ještě z posledního útoku snížit. Jak vám v té chvíli bylo? Ono, Brno není rozhodně žádný jednoduchý soupeř a ta 10bodová ztráta, to už je znát. No tak určitě Brno není lehký soupeř, my jsme věděli, u nich jsme prohráli, takže jsme určitě jim to chtěli vrátit na domácí půdě a do druhé čtvrtiny jsme šli s tím, že to prostě musíme snižovat, až pak budeme víc. Zvládli jste teď celou řadu těžkých zápasů, tedy s výjimkou Nymburka, který se nepovedl, ale dvakrát Trutnov, jednou v lize, jednou v poháru, teď brněnský Valosum, takže ten pobyt na třetí příčce ligové tabulky je asi zasloužený a jste v pohodě, věříte si na to, že by to mohlo takhle vydržet? No určitě jsme právě tady ty 3 důležité zápasy chtěli vyhrát, 3 teda, ale nakonec ten Nymburk nás teda porazil, ale určitě na třetí příčce máme dobrý vstup do playoff, takže doufáme, že se nám to povede. V pondělí budete znát svého soupeře v prvním utkání českého poháru v té finálové skupině. Dá se vybírat vůbec? No tak já si myslím, že určitě tam jsou všichni kvalitní soupeři. Karlovy Vary, dejme tomu, ty budou asi jakoby ty nejhorší, ale podle mě taky nejsou vůbec slabí a podle mě ze začátku sezóny se dost vytáhli, mají tam vedoucí tu Julii Reisingerovou, tu hlavní tahounku, takže podle toho, jak se jí bude dařit, ale my jsme ji tady minule ubránili, takže podle mě každý je stejně tak nějak těžký a nemůžeme si vybírat.